Krásný dobrý den, zdravím vás. Rozhodl jsem se, že ještě s Manchesterem úplně neskončím a pokusím se tak trochu zreálnit ve FIFA nějaké přestupy a přišlo mi škoda tuto úžasně rozehranou partii nedokončit do nějakého zdárně reálného konce, dokud se ještě nedočkáme FIFA 18, což budou cca 3 měsíce ještě před námi. A pokud budete radši mít zájem o kariéru z Monaka, tak samozřejmě můžu přesednout plynule i k ní, nebo něco úplně jiného vymyslet. Se stahováním české ligy zatím jsou nějaké potíže na mé straně, takže to bych taky hodně chtěl, tam jsou mega zajímavé přestupy, jak za Spartu, tak za Slavii. Opravdu nabouchané. Jsem viděl zase nějaké nabídky na Adebayora snad. No, Altin Top, to byli hráči Realu Madrid a teď se o ně zajímá Sparta nebo Slavie, tak to skutku bere dech. To jsou přestupy z říše snů, pomalu se to blíží královským přestupům někde ze španělské potažmo anglické ligy, takže je naprostá senzace, co se teď v letních přestupech děje v České republice, no ale aby jsme nebyli tak úplně pozadu ani my tady, tak jsem se rozhodl to trochu zreálnit a Zlatana Ibrahimoviče dáme na přestupovou listinu, i když bych ho měl ještě rád v klubu samozřejmě, jenomže Zlatan bude hrát, tuším, že v Americe, v LA, jestli to už je potvrzené oficiálně, nevím. Ale v další sezóně nebude působit Manchester United. No a tady jsem si vyhlédl reálnou posilu Manchesteru. Victor Nilsson, Lindelof. Omlouvám se, jestli říkám špatně tohle jméno, ale že Práža taky na to dělal dokonce nějaké video a ukazoval, proč bude platný tenhle hráč do Manchesteru, 22 let, mladý perspektivní hráč s dobrou rozehrávkou, myslím si, že takovéhle predispozice má tenhle chlapík. Gratulace trenéru Josému Mourinhovi. Ale tak my jsme si zahráli nějaký turnaj. Máme Real, Bayern, můžeme zkoušet nejlepší, máme zase Juventus, BVB, ale tak dáme přednost tomu nejnabitějšímu turnaji a si to jen tak nějak odsimuluju. Tady vidíte, že nabídka byla i hned přijatá. 4 roky, jde to ještě. Už tady ty šipka nějak nefunguje, tak budu muset použít analogovou páčku. Případně v nejhorším se uberu zase zpátky k klávesnici, od které jsem odešel někdy v roce 2013-12, tak nějak. Jsme na tom s těmi prostředky na přestupy. Rozpočet poměrně značně nabitý. Myslím, že tady by neměl být problém posílit opravdu galaktické hráče. To přesně koho jsem chtěl. To je sice Lindelof, to je pravda. Ale ještě tady máme James Rodriguez. Minulé přestupovém období jsem ho hodně chtěl. A teď se po něm optáme už s vážnější nabídkou. Vím, že bych měl opravdu markantní zájem o Jamese Rodrigueze a ještě Manchester má eminentní zájem o Alvaro Moratu. 15 gólů nasázel v La Lize a to ještě nehrál zdaleka ani všechny zápasy. Takže zkusíme nahradit Ibrahimoviče za Alvaro Moratu. Už
nebudeme mít takovou vzdušnou převahu, ale bude to být pěkně nabitá sestava. Hráče neprodejný, bohužel, bez Rodriguez, to bude průserové. Gareth Bale má velký zájem hrát, samozřejmě ho nasadíme, stejně jako zatím Ibru. Můžeme i Decheu, Eric Bay, připraveni k zápasu proti Realu Madrid. Teď jsem debilně to všechno zrušil, co jsem si tady přeházel, takže musím zase znovu. No, tak to dáme takhle a asi takhle. Samozřejmě to bude i na vás, chci trochu atraktivnější přestupové období. Takže ať se činí. Celý tým 4-0 jsme napřeli Real Madrid, to snad není možné. Real vyrazil v úplně béčkové sestavě. Nechápu. Máme nepřijatelný Lindelof. Samozřejmě přichází nově do klubu. Václav Černý. Už asi nebudu znovu obnovovat další nabídku. Václav Černý. Ten po ročním hostování zřejmě opustí. Když postoupí lékařské testy, bude připraven trénovat. Tak snad to bude co nejdřív. Jsem se tady de facto ještě pořádně nesetkal s nějakými problémy na lékařských testech, ale pochopitelně i to se může stát někdy osudným. V těch nejšpičkovějších týmech. A vypadá to na přestup Alvara Moraty. Dáme mu roli klíčového hráče. Posílení o takovéhleho hrota by bylo značné. Ještě se mi vůbec potřebujeme, ale asi jo. Pokud budeme tedy prodávat Zlatana Ibrahimoviče. Vítka přijata, nepřijatelná, samozřejmě tam už naši prostředky na Chamese Rodrigueze nebudou k dispozici. Ještě jestli tady existuje ta možnost zažádat o finanční prostředky. Končí sezonu se ziskem, no tak teda nevím. Z těch milionů z prodejů dresů. To prodávané dresy Bale, Ronaldo, Pogba. Paty na strachu tíží. Ale řešíme to až po zápasu s Bayernem. Provedeme nějaké ty úpravy. Herrera, Ronaldo, Mkhitaryan. Stavili se jiní borci. Prostor na hrací ploše. A ještě Václíka dáme až na tenhle poslední zápas. Máme tady i Hectora Bellerina. De facto jediný přestup v zimních přestupech a bohužel asi taky budu nucen prodat Bastiana Schweinsteigera. No, tak my jsme trtičky opravdu. Manchester United a to nám hodně pomůže zase v penězích. Nabídka přijata na Moratu a na Markuse Rashforda to moc nevidím. Tam by se musela Sevilla opravdu hodně činit. Chci tak zběsile prodat výborného hráče. Alvaro Morata. Ještě budu chvíli váhat, ale z největší pravděpodobnosti přijde do Manchester United. Pereira. Asi vyhovím téhle prosbě. Nasadíme trochu slabší sestavu klidně. Son Lindelof. Jde vyzkoušet. Máme opravdu široký kádr, vysoce nabitý. Schweinsteiger, Gareth Bale asi není nutné úplně se už takovou sílu dávat do toho zápasu a Pereira. To v skutku nabitá sestava, co tomu říkáte. Přišli někteří hráči z hostování, Adnan Januzaj. Tam odešel i Vence Černý.
ještě nějaké hráče. A je potřebné, kolik máme golmanů. Strašně moc, takže jako na hostování určitě budu uvolňovat. Cross. Ještě další hráče. Takého pravého bránce tady. Taky zbytečně hráči, kteří by tady jenom proseděli na lavičce, by si nezahráli, což by určitě netěšilo. Ještě můžeme otočit Cristiana Ronalda. Za Januzaje a Pogbu za nevím koho. To být úplně někdo z nižších vrstev. Ještě se to moc nehodí. No. Zbytečně se nebudeme mám hlavu s tímhle celkem, řekněme, snadným zápasem. Můžeme klidně prohrát. Tak myslím, že se to rozjíždí skvěle. 3-1. Červená, nevadí. I Wolfsburgu další zápas. Takže... O, Luke Shaw, hurá. Konečně se zapojí do procesu. Trestán. Dobrá, Alvaro Morata, můžete hlasovat, jestli ho přijmout, ale ho možná přijmu ještě rychlejc, než by došlo k vůbec jakému si hlasování tady za Rashforda. Hmm, 19 let. Musíme to takhle, pochybuju, že Valencie dá finanční prostředky. To samé pochybuju i u Sevilly. Všechno je možné. 83 milionů eur za Decheu. To by bylo magické, ale zkusíme 123 milionů euro vytáhnout z Arsenalu. Myslím, že asi nedají. Když Arsene Wenger ten je všeho schopen, tam bych se nedivil vůbec ničemu. Bych asi Arsenal nestíhá, neví, nestačí. Prodává do Tottenhamu Chrise Smallinga. A za pěkných 50 milionů euro by to přijmuli. Opravdu. To už nevyjde pro Arsenal. Takže další odsimulovaný zápas, budeme to muset hodně protočit. Protože teď chceme rozhodně vyhrát. Lindelof, Tor Bejerín, všechno v super formě hráči. Myslím, že těžko to může jít lépe, Wayne Rooney. Nějakého toho záložníčka. Tak je na tom pan Luke Shaw ještě se zotavuje, takže dáme prostor komu? Asi Rochovi. S touhle sestavou myslím, že bychom měli uspět. Tohleto by mělo být fakt hodně dobré. V Wolfsburgu takováhle nabitá lajna. 3-1 a Smalling zranění, ojojoj, to není dobré. A finále s Barcelonou, tak to si nechám líbit. To si zahraju. Cross. Měna za turnaj, 7 dnů, to je v pohodě, to zvládnem. A ještě navýšení rozpočtu. Rashford asi už všechno budeme odmítat. Tady fakt není zájem prodej Rashforda.
s Moratou to vypadá. Jsem nám tam někam zamotal. Vzhledem k tomu, jak moc enormní máme finance. Tak to vidím. A pěkný přestup, co Tomáš Vaclík. To je zatraceně málo. Muselo být o dost víc, ale Vaclíka ani prodávat vlastně nechci. Takže nabídku odmítnem. Když jako druhý golman úplně jistota to není. To se bude nalhávat. Chris Smalling prodá, noj! Tak 50 milionů a Tottenham akceptoval. To je něco. No, nevadí. Já si myslím, že je nahraditelný, aspoň z mého pohledu. A ty vole, co já to dělám? Dáme takhle. Jeden trochu nechávám. Můžeme takhle nechat. Twain Rooney. Asi necháme i Ibru. Vím, co s tím Moratou, ale můžeme ho klidně potom taky přijmout. Ten rozpočet, ten bude gigantický. Tak, já se vrhnu na finále proti Barceloně. Ani nechci vidět ty přes ten rozpočet. Možná, že ještě stihnem koupit Chamese Rodrigueze, kdo ví. Barca má výhodu domácího. Té volby domácích dresů. Pojedeme asi na světovou třídu, když bych se ještě rozehrál na profíka. No, taky Barse, ale necháme to takhle. Já se na chvíli odmlčím, no a za chvíli si ten zápas proti Barceloně ve finálovém utkání budete moci vychutnat společně se mnou. Je to finále, takže pochybuju, že by Barcelona něco vypustila, i když jde de facto o předsezónní přátelák. Myslím, že sestavy budou řádně nabité. A už jdem na to. Barca postoupila přes velmi těžkého soupeře Bayern. Jsme měli o něco lehčího, ale také z Německa Wolfsburg. No, podle tváří nemá cenu nic natahovat, viděl jsem tam snad i Matse Hummelse. Ale dozvíme se to v průběhu utkání. Soupeře budou mít velmi silné a mi dobře, myslím, zná slyšení Barsy, tak jdeme na to. A poznávou Dormu začíná přímo teď. Jdem to stylem sestřihovacím. Teď André Gomes zachytit hráče Barsy a ty mohou s dalším náporem. První střela od Ivana Rakitiče. Naštěstí nemířila mezi tři tyče De Gheovy brány. A tak se před můžou pustit hráči United. Tohle vypadá moc dobře. Rooney gól! Wayne Rooney ukazuje, že je stále platný, když ví, jestli v další sezóně nedostane propustku třeba někam do Evertonu. Nebo nemám představu, kam by Rooney mohl jít, ale teď ho fanoušci zase opěvují. Nádherná rána pod víko. A finálový zápas vede Manchester United 1-0. Míč je Paul Pogba. Pogba má celkem dobrý prostor. A je to mířilo mimo, ale Pogba v tom vytváření prostoru a z těchto těch technických dovednostech je vynikající. Na defenzivního záložníka má velice dobré parametry v tomhle a Cristiano Ronaldo to zkusí dlouhým lobem. A nakonec ještě z toho vydoloval rohový kop, tak nevím, jestli to úplně takhle Ronaldo chtěl, ale míč de facto mířil do brány. Takže se to stalo celkem nebezpečnou ranou pro Ter Stegena. Teď tam ještě mohl dorážet Rooney. Ale
Tenhle odražený balón už nedosáhl. Zpátky míří Marcus Rojo. Takže po první půli, řekněme si upřímně, celkem vyrovnané. Barca dost tlačila, ale bohužel pro ně nic z toho nevytlačila. Takže Manchester vede po první půli 1-0. André Gomes. A Neymar, ten už jednou zásadně ohrozil bránu Davida De Gea. Ivan Rakitic! Bylo to mimo. Užel Barcelona nemá štěstí v koncovce a neprosazuje se tak, jak by si nový trenér Barsi představoval. Ibrahimovic, Zlatan, také nebezpečné. Zkusil to levou. To culíkatý Švéd. Měřil tvrdou ránou, ovšem pět mimo. Budu střídat. Nevím, koho tady hodit, na místo Mensaha asi Blinda, ale to se mi nezdá jako úplně ideální nápad, zkusíme Pereiru a dopředu za Ibru Martiala, za Rocha třeba Darmiana. Jo, zkusme to protočit, snad se nám do té doby nikdo nezraní, protože už bychom neměli nikoho na střídání. A Mesut Özil, tak to je překvápko. Mesut Özil v Barceloně. To se mi snad jenom zdá. Tak nevím, jestli tyhle dva střetli někdy, bo zahráli spolu, to asi ne, proti sobě možná ano, Ronaldo, gol, Cristiano Ronaldo. To 2-0. Hodně nepředváděli s nějaký super krásný výkon, tak takovýhle rychlý protiútok nadělal Barceloně starosti a pravděpodobně první gol na turnaji Cristiana Ronalda. Myslím, že v realitě se stěhovat do Manchesteru nebude, aspoň takové jsou zvěsti v posledních dní. A těžko říct, čeho se můžeme dočkat a Florentino Perez je čas nevyzpytatelný, ale v těchto dnech rozhodně chce udržet Cristiana Ronalda v Realu Madrid. Jak tomu bude skutečně, to se necháme překvapit. Gareth Bale výborně si to projel, ale jenom přes Javiho Mascherana, dál už jeho pouť nevedla Neymar. Také bude chtít něco ukázat ze svých brazilských tanečků. A chovanec z La Masie Munir by také se rád předvedl. Tak borců, co obléklo dres Realu a Barsi, není moc, ale tady ve virtuální FIFA 17 to zřejmě Mesutu Özilovi ani nevadí. Rozhodně by si něco vyslechl na San Bernabeu. Teď Martial! Ještě se měl jít, zbytečně jsem vystřelil neškodný projektil z dálky, což Ter Stegenovi ani trochu nevadí. Ale co se dá dělat? V druhé půli už si počínáme něco lépe, nevím, co na to budou říkat statistiky. Řekl bych, že naše hra je takticky dobře zvládnutá, hlavně od obrany. No a teď už Manchester United může slavit zasloužený titul v přátelských utkáních. A tady prostřednictvím Alexe Fergusona v takovém hlubokém zamyšlení, co ještě hráči mohli udělat lépe, toho bylo samozřejmě dost. No teď převezme další trofej. Kapitán Manchesteru Wayne Rooney. Tak jsem rád, že další finanční příspěvek poputuje do našeho rozpočtu. No a kapitán může slavit. Díky
Může i on vstřelil gól a jeho nový parťák Ronaldo teď převzal Manchester trofej. Tak akorát vždycky leknu těhle tělobuchů. Góly asi opakovat nemusím. Barcelona všechny střely šly mimo. Tak to je něco. Ale podle mě to celkem bylo vyrovnané. No, nicméně máme určitě krásnou částku z přestupu, je to tak 4 miliony euro, ty se budou sakra hodit. Mám může jít ven. Ještě se nám zřejmě nepřipsalo těch 50 milionů euro za Smalinga. A tady určitě prodávat nebudem. Shoa. Stejně tak odmítnem všechno za Decheu. Ale možná by mě zajímal jaký ten pořádný stoper. Ještě jeden by jsme prodali. Smalinga. Mohl by to být defenzivní záložník. Možná Javi Martinez. Můžeme se podívat i obecně do Německa. Marek Bartra asi ne. Bych úplně tak nedůvěřoval. Ginter, Durm, Rafael Guerrero. Nevím, Subotič pravděpodobně taky ne. Bayern Mnichov. Opil Páčtuber. Jerome Boateng, no, tak to byla pořádná posila. Případně Hummels. To jsou tvrdé persony. Co Javi Martinez? Má pozici defenzivního záložníka nebo šel úplně pryč někam. Přestoupil dokonce Marco Ferrati. Ale fakt, že nevím teď koho na stopera kupovat. Teď to pište vy taky do komentářů. Zkoukneme na Chelsea a jejich hráče. Větší Španěl Fabregas, N'Golo Kanté. Nejlepších vůbec v téhle sezóně Premier League. By to taky byla slušná posila. Přehled o hře je skutku vynikající. Pedro Oscar. Marco van Ginkel. No. Nechám to na vás. Vidíte, jak jsme na tom. Kolmana. Kolmanu bych to nechal, jeden střední obránce. Tak možná jestli koupit Moratu nebo nekoupit. A jeden střední, případně ofenzivní záložník. Možná i defenzivní. Prostě jeden záložník do středu pole. Takže to jsou vaše úkoly. Ještě si příště zapřestupujeme. Rozpočet máme určitě minimálně nějakých 120 milionů euro. Jestli tam připlují další peníze, tak myslím, že by to bylo pořádně nabité. Takže na penězích nemusíte šetřit, pište vaše návrhy. A třeba něco vyštracháte z anglických listů, jaké jsou možné spekulace, tak klidně to taky můžu udělat za přestup, nějaký opravdu fakt reálný. Ale ten Morata by se mi celkem pozdával. Třeba Marco Asensio možná. Uvidíme. A tohle je ode mě všechno. Děkuji vám za pozornost, sledujte další díly. Já se s vámi loučím a zatím čus.